Co mám za hlavou? Hotovo, hotovson. Teď si míchám nakopávač s kreatinem. Klasička Vejny Galaxy. U toho jsem poslouchal Martina Buckleyda. Jsme venku. Nevím, jak tady na tom videu budu vidět, protože je fakt zasraná tma. Taky zasraná zima. Ale jsme venku. Chtěl bych si šlápnout za půl hodinky nějaký 3 kilometry. Tak uvidíme. Nevím, že vyprtu, uvidíte, jo. Ale kámo, ta řeka je úplně zamrzlá. Aha, už není, už tam vidíme, teče voda. Ale tak z půlky je. Miluju to, kámo, že můžu jít takhle prostě a 50 metrů od domu mám takovou nádhernou řeku. Každopádně už 4. den nepálím cíga a taky nekouřím marihuanu. Za což jsem vděčný, protože si přijdu strašně fresh. Ještě občas z toho mám depky, ale dal jsem to úplně jak nic, a aniž bych chtěl, jakoby, že bych si řekl, jo, tak od zítra nehulím a nebudu kouřit, to ne. Prostě to šlo nějak tak samo. Já už jsem já hulím, ty vole, od 16 let jsem hulil kýble. Teď mi bude 24 za cirka půl roku. To je, kámo, 8 let jsem hulil ganžu. A už nechci, kámo, už nechci, já jsem tady na ty věci strašně citlivý a strašně se na něco vždycky dokážu upnout. Takže já hnedka, jak začnu něco brát nebo kouřit nebo tak je to pro mě strašný, protože do toho hnedka spadnu. Tady už jsem aspoň trošku vidět, yes. Takže mě zajímalo, jak to máte vy s těma závislostma a jak s tím bojujete a jak to máte prostě, protože já jsem zastáncem toho, že to prostě nesmíš pušovat, jinak ti z toho jebne. A pokud to fakt chceš a chceš přestat, tak kámo, se to stejně jednou stane, pokud nejsiš úplně slabý jedinec. Což já mám takový názor za to, že já jsem slabý jedinec, protože kdybych chtěl, tak přestanu. Jo, ale jakoby sám od sebe, klidně ze dne na den. Znám lidi, co přestali prostě ze dne na den s čímkoliv. A mně to nikdy nešlo, já jsem vždycky musel tak nějak naturálně prostě, buď postupně, anebo jsem prostě se musel probudit jednoho dne a uvědomit si, že vlastně, neuvědomit si, prostě si nedát. A potom třeba až do jeden si uvědomit, aha, já jsem si třeba nedal to cígo, víš? Nebo jsem si nezahulil. Takže já to nesmím pušovat. Měl jsem to takhle tak i s jináčíma drogama. Třeba s pervitinem. Když jsem vlastně 2 roky bral každý druhý den pervin. Dívej, už to mám rozežranej mozek, more. Pervitin. Kámo, chtěl jsem přestat asi 1,5 roku. A pak se mi to povedlo. A nepušoval jsem to. Já jsem v tu dobu začínal cvičit, když jsem ještě bral. A nějak prostě samo. Jo, jako uvnitř jsem chtěl, ale nesměl jsem to pušovat, protože potom mě vždycky jeblo a stejně jsem se šel sjet. To přijde samo, kámo, jestli něco chceš, tak to prostě začni dělat. A nebo počkej, až to začneš dělat sám od sebe, aniž bys nad tím přemýšlel. Mně
hlavně přijde, že spousta lidí se v tom životě nikam neposouvá. To je přece pointa života, ne? Se nějak někam posouvat, být lepší člověk a jakože život je od toho, aby jsme se učili furt něco. A jestli v mládí začneš dělat takový píčoviny jako já, kterých potom lituješ a už jsi na tom závislý, tak kámo, vždycky můžeš být lepší, vždycky můžeš začít cvičit, vždycky můžeš začít běhat do toho, vždycky můžeš přestat dělat tu závislost. Jo, vždycky prostě, nevím, někdo je třeba agresivní, tak vole, si můžeš zajít na terapie, prostě vždycky je něco, co na sobě můžeš zlepšit. Přijde mně, že některý lidi, kámo, od základky, nebo takhle, co znám z mého rodného města, kámo, se nikam neposunuli. Já jsem, kámo, byl feťák a gambler. Na automatech a na sázkách, celkově jako na hazardu, jsem nechal asi 250 000 jako student. A přijde mi to jako hrozná škoda, protože každý z nás má v sobě takový strašný potenciál, který nikdo z nás nevyužívá. Dívejte, už se rozednívá, už to začíná být fresh. Ten měsíc, kámo, já bych se vrátil k těm závislostem. Tak bych chtěl jenom říct, že to dělá všechno jenom kolektiv. Nesmíte se obklopovat špatnýma lidma, nebo lidma, co mají prostě stejnou závislost, protože si v tom podporujete a jestli všichni nechcete přestat a ty jedinej jo, tak to je prostě blbý. Takže jestli můžu někomu doporučit, někomu, kdo je na něčem závislý, aby se těma lidma neobklopoval. Já jsem vlastně přestal s pervitinem a asi půl roku na to jsem poznal svoji nynější, nejúžasnější přítelkyni. My jsme spolu byli asi měsíc, 2 a já jsem se hnedka k ní odstěhoval. Takže to mi taky určitě dost pomohlo. A zároveň, hned co jsem ji poznal, tak v tu dobu jsem přestal kouřit trávu. Asi cirka na rok. A pak jsem bohužel zase začal. Protože jsem si myslel, že to budu mít pod kontrolou. Ale takhle tak to nikdy není. Jo, asi silnější jedinci, asi si dokážou zahulit jednou za týden. Jenom v pátek večer, když třeba nepijou. Tak, jestli toto dokážete, tak máte můj velký obdiv, ale já prostě ne, já jsem člověk, který si na všem hrozně rychle udělá závislost. Jinak jsem si zapomněl stopovat vzdálenost. Dívejte. Kurva, není to nádhera o 6:30 ráno se jít takhle projít. Podívej se na to, kámo. Vlastně já jsem ani neřekl, jak dlouho jsem čistý od pervitinu. Tak už jsou to 3 roky. Co jsem si nedal nic mým tady velkým frňáčkem. Já jsem za to vděčnej, jsem blest. Takže tak, jenom já už jsem o tom mluvil, tak abyste si nemysleli, že jsem přestal před týdnem. Měl jsem nakopávač Metrage z Vejny Galaxy. Popravdě mě po těch nakopávačích z Vejny Galaxy nebývá moc dobře. Mám rád Vejny Galaxy, ale nevím, čím to je. Nedávám si je na lačno. Dávám si prostě klasika odměrka, cirka 250 ml vody a kreatin. A nikdy mi to prostě nesedne, nebo většinou, já nevím, z takových 60%. Fakt jako mi to nesedne a nevím, chce se mě potom zvracet, takže nevím, čím to je, když tak mě poraďte, co mám zkusit.
A uvidíme se ve fitku. Já nic nevidím. Je zima. Kolik je stupňů? Ukaž kolik je stupňů. Minus fucking 12 stupňů. Here. Tour gym. Let's go, baby. No úžasný, ukáž. Sluší ti to, láska. Nedám, důlež dám na. Tak pojď. No. To je hrůza. 3, 4. Pojď 6. Pojď 7. Pojď 4. Ne? Já taky nepřijdu, že vždycky brzo spát, když jsme snídaní. Nakopávač, pohodový ráno. Já si sebou ještě projít ráno. Nechápu. Mě teda třeba bolí břicho a je hrozně. Jo. Když tak mě poraďte, jak líp progresovat na těch tlakových cvicích, protože já si na ramenách teďka jo, protože jsem začal jezdit zase s jednoručkama, ale třeba tlaky na prsa, tak já se vůbec neposouvám, vůbec. A spíš se mě ty opakování snižujou, než aby se zlepšovaly. Takže vůbec netuším, takže jestli někdo víte, tak budu rád za každou radu. Ty pičo, proč je to tak těžký, vole, kurva. Pětkrát to musím dát. Ty vole, co je? Mrdat, vole, fakt toto. 4krát. Úplně s hroznou formou. Vysvětlí mi to někdo. Jak můžu tady s tou fucking činkou to dát 5krát a další trénink to dát 4krát. Úplně na piču forma, úplně na piču všechno. Když jsem spál hezky, najezenej jsou, nakopávač jsem měl, cítím se fresh. Na procházce jsem byl ráno, když já se cítím fresh, jak ta váha může být v piči. Nechápu to. Čau toho hekám, bych zvedal 50.
5 opakování tam padlo, ale ale za jakou cenu? Jdem na pack deck. Je v píči, vole. Pičo, vole. Vůbec nemám sílu. Ale to ještě neznamená, že nemůžeme jít naplno. Když není síla, furt půjdeme do selhání a že je slabší den neznamená vůbec nic. Tak jdem. Ach jo, ty vole. 5 plus 2, 5 normálních, 2 takový bídácký. Ale furt to bylo do selhání a furt jsem byl v napětí, takže je to optimální. Tak, jdem na tricák, unilaterálně a pofrčíme domů. Minule, to bylo před minule. Jsem to dal s 15, 12krát a teď tipuju, že budu rád, když to dám 6krát. To v piči. Nevím, co se mnou je poslední dobou. Sedm. Tak bylo jedno víc, než jsem čekal.
nějakou jakž takž. Ty vole, 10 jenom. Dneska jsem nějaký slabý. Takže jo. Ty vole. A jdem dohonit toho mýho blázinka, co se na mě naštval. A šel do práce pěšky. Minus 12 stupních, jo. Tady po té cestě. Prostě blázen. Už tam vidím. A je opravdu minus 12. Mise splněna. Vztah zachráněn. Jedeme dom, dát si stavbu, dát si obědos a jedeme do Brna vydělávat peníze. Protože peníze jsou co? Peníze jsou kurva potřeba. Takže jdem. Marci, miluju toasty do práce. Není to úplně nejlepší zdroj sacharidů, ale je to banger. Jeden má cirka 25 gramů bílkovin, takže když se vezmu na svačinu, podotýkám, není to oběd, je to svačina, tak jenom z tohoto mám 50 gramů bílkovin. Teď jsou po sprše, chálu v oběd, u toho koukám na Martina Bakvída. A tohle je pro dnešní video všecko, takže děkuji, jestli se na to někdo vůbec díval. A mějte se hezky, čus.